hledat, kolik to stálo, ale je to vždycky pálka. A v tom místě, kde je ten přerušovaný kruh, tam už dneska stojí druhá sada, zase 10 000 metrů krychlovej. Tam se, takhle by to asi mělo být, že by se měl chytit ten první příval, ten nejznečištěnější, kdy se vyplachuje ten kanál, vyplachují se taky střechy, chodníky, nevím, kdy jste něco naposled vyšlápli na chodníku, já nedávno. Takže všechno tohle by se mělo chytit a po dešti, když opadnou ty průtoky, se tahle znečištěná voda přičerpává a projde celou čistírnou. Takhle by to mělo být. Ovšem, tohle jsou ty pohled na ty akumulační nádrže. Ovšem další propojení, čím hůř budu s vodou, se srážkovou vodou hospodařit ve městech, to znamená, čím víc budu mít zpevněných povrchů, čím méně tu vodu nechám zasakovat v parcích, v trávnicích, ve vegetačních střechách, já nevím, v nějakých nádržích, z kterých pak budu zavlažovat, tím větší potřebuju ty nádrže, či tím víc mě to bude stát někde jinde. Problém je si to spojit, což je docela nepochopitelné, že to nejde. Takže jo, já pozvol na to dotlačím k tomu, že všechno souvisí se vším, že to nemá, přestože to schéma je velmi jednoduché, tak to nemá jednoduché řešení a je třeba nějak postupovat rozumně. Je to jenom taková drobná ilustrace, nic, co byste neznali. Jo, prostě naprosto zoufá věc. Developer by zemřel. No, problém je, že ono není jenom developer, ono je to v nás občanek jako takovej, který u nás v Plzni jsem se rozčiloval, že něco vydláždili někde samá zámková dlouho a fakt výborný. A málem jsem dostal, že přece je to pěkný, teď se tam krásně se tam jde, jo, ta ekologická osvěta, výchova. Prostě pořád ještě ta zpevněná plocha znamená, ano, nemáme tady takový nepořádek, je to opravdu hezký. Tam si myslím, že máme velký druh. Pokud špatně hospodařím se srážkovou vodou, tak mi nezbyde, aby já ji musím rychle někam natlačit tu vodu, že jo? Aby prostě mi nevytopila sklepy a všechno. Tak ji natlačím do nejbližšího potoka a aby se tam vešla, tak ho musím zničit. Musím ho přebagrovat, musím ho opevnit a samozřejmě, že jo, vytvořím si takovej urychlovač jako v CERNu a pouštím i ty unášení částice sem, hele, kde ty pracujou, že jo, pracujou, tam to tam samozřejmě nemůže vydržet. Je to nestabilní systém, který vytvořím a to, co zaříznu a jsme v další věci, je samočištění, samočistící procesy. Já bych se měl o své odpady postarat sám, ale někdo má potenciální pomoc, podává mi ruku, jsou to ty samočistící procesy, kterými disponuje každý potok všechno, akorát je musím umět využít. Všechny tyhle ty organismy, které běžně najdeme v řece, se na tom samočištění podílí a týká se to i fosforu. Čili když ten potok vybetonuju a tak, tak samozřejmě tam nemá kdo by mi pomáhal. A teď je otázka, jak významné jsou ty procesy? Čeho potoku máme spousta, kolik nám jsou schopný pomoct, kolik jsou nám schopný přinést. Nikdo neví. Chytrý lítají, se chystají, že poletí na Mars a my nevíme naprosto banální věci. Jo, naprosto, takže jsme se snažili aspoň trochu v povodí vodárenský nádrže Žlutice u Toužimy a vybrali jsme si jeden potok, a tam jsme jako měřili nad, pod a počítali jsme to v kilech, samozřejmě bilance, aby to mělo nějaký smysl. A zjistili jsme, že ten necelých 7 kilometrů dlouhý tok, který byl ale v přirozeném stavu, nikdo nebagroval, nezatrubňoval, takže zachytil 30% asi fosforu. To je strašně moc. To je obrovská potenciální pomoc. Protože my s tím čištěním dostat se na opravdu nízké hodnoty je problém.
vlastně máme v té přírodě potenciálního spojence, který nám může pomoct s tím, co už my nezvládneme. A on nám rád pomůže, pokud jeho služeb nebudeme zneužívat. Tím se ten systém jakoby zdenaturuje a on prostě nefunguje. Čili měl by to být pomocník, ne někdo, na koho hodíme všechno. V souvislosti zadržování retenci živin jsou významné rybníky, o kterých bude hovořit kolega. To je samostatná a výborná, nesmírně zajímavá kapitola. Takže když to shrnu, co máme vlastně proti těm synicím? Myslím, k dispozici za prostředky. No víme, že jde o fosfor, víme, že ten fosfor jde z vodových zdrojů, tak musíme ty emise snížit. Je to rekapitulace toho, co tam bylo. To znamená věnovat se především odlehčení, rovná se lépe hospodařit s tou vodou a mít retenční nádrže. Třeba ta čistírna odpadní voda v Pelhřimově, říkám ještě jedno, je tam nejdůležitější přehrada vodárenská, kterou u nás máme. Tak nejsou schopní, prostě tam, když jo, mělo by být, ježišmarja, jako toho nám ten byl čer dlužný, aby nám vykládal takové věci, že bychom měli ještě mít další nějakou nádrž. Takže to je důležitý. Legislativa, jasně. Inovace, upgrade toho stávajícího nařízení vlády, smysluplný upgrade, aby se s tím dalo pracovat, a detergenty, to si myslím, že je jako velká výzva a má to podle mě velký potenciál něco zlepšit. Měli bychom se věnovat podpoře samočistících procesů, což znamená vlastně věnovat se revitalizacím, renaturacím. No a pak jsou ty ostatní, a to jsou plošné zdroje, na které se nejraději ukazuje, a to je třeba zemědělství. Jo, bavíme se pořád o fosforu. Jakmile budeme v pesticidech, v erozi, tak zemědělství, tak to celý předáme a zemědělství bude první, ale tady ne, tady prostě není. A samozřejmě, což asi jste si všimli, všechno je to neskutečně provázané. A poslední slide. Vidíte, se zvedáte, tak jsem řekl, že poslední, a už skutečně je. A teď, co když ten přísun fosforu do té přehrady řešit nejde? A to se může stát, to je to alibismus, nebo to skutečně někde nejde, třeba v brněnské přehradě, nebo přehrada Český údolí v Plzni, prostě jsou to průtoční nádrže, kde to nejde řešit. Tak co? No, neumíme chytit fosfor ve zdrojích, tak ho chytáme v nádrži a snažíme se ho nějak deaktivovat, ukradnout ho těm synicím, řasám, anebo v jejich přítocích, na což se používají sloučeniny hliníku, železa a podobně. Můžeme se snažit ty synice znepokojovat změnou nebo ovlivněním fyzikálních podmínek, o tom asi bude mluvit pan kolega ve souvislosti s Brnem. Zase je dobrý spíš kombinovat s něčím. Máme k dispozici biomanipulaci, jak v tom prvním příspěvku bylo řečeno, že plankton, jeden, druhý ryby, něco sežerou a tak dále, či můžeme zasáhnout do předěva těch vztahů a něco docílit. Ale není to vůbec jednoduchá věc. V učebnici je všechno v podstatě jednodušší než v praxi. Probíhá to, ale to je na diskusi, jak to vypadá. Pak můžeme přistoupit systémem, vyrostla kopřiva, tak ji postříkám, ona chcípne. Je spousta na to metod, ale v praxi nakonec se nepoužívá v zásadě žádná, protože buď nefunguje, nebo málo, nebo je strašně drahá. A zásadním způsobem chci zdůraznit, že jakmile nasadíte nějaký třeba srážení živin fosforu na přítoku do přehrady, automaticky všichni v tom povodí řeknou, tak my ty naše odpadní vody musíme řešit, oni už to vyřešili, budeme řešit plyn nebo něco, já nevím. Jo, že prostě, jakmile to jakoby vyřešíte, tak se na to všichni na to další vykašlou. Tak a tím bych vám poděkoval za pozornost. Takže pane doktore, děkuji. Máme čas v zásadě do 7, ale rezervujeme si půl hodinku, aby byla skutečná debata. Pokud máte někdo skutečně závažný dotaz, tak se tažte. Tady firma ASIO, ústy pana inženýra Slávka.
Jenom dotaz k té 61. Jaký je váš názor na to? Vy se setkáváme s tím, že sice existuje 61, ale když potom konzultujeme se správcem povodí čistírnu, tak povodí vytáhne v dobrém slova smyslu plány oblasti povodí, barevné mapy a 61 je v podstatě víceméně stranou. Já si myslím, že ta 61 není úplně tak. Co si o tom myslíte? Je to otázka zákony. Nikdy nebude ideální legislativa. Vždycky ta legislativa je nějaká struktura, kterou dávají do pohybu lidi. A v některých třeba okresech, bývalých, to funguje a v jiných to nefunguje, a legislativa stejná. Vždycky se můžu domluvit s někým nad rámec legislativy. Někdo na to slyší, třeba zrovna brněnská Haska, myslím, ale některý na to neslyší absolutně, nedomluvíte se s nima a budou se soudit a všechno, a může to mít v povodí vodárenského toku a můžete to mít 10x v plánech. Jo, čiže když oni budou do sporu, tak musí jít na legislativu a tam se nedostaneme přes tu 1,60. A domluva je samozřejmě něco jiného. Takže ještě poslední dotaz a budeme pokračovat, pak ostatní budeme mít v té poslední půlhodnice. Prosím. Just a OPK, já bych si dovolil dotaz. Ta poměrně zásadní zjištění v Plzeňově a v dalších lokalitách, pokládám, jak si byla učiněna oficiálně, či to nejsou jenom nějaké vědecké dohady. Jak tedy to je využíváno potom v tlaku na ten zdroj znečištění, jestli se tam něco děje, a já nevím, poplatky za vypouštěné znečištění a tak podobně? Ano, děkuji za otázku. Ta čísla, která jsem tady měl, byla v době před rekonstrukcí čistírny a vlastně vyústila v tom, že v průběhu té rekonstrukce, to se na dlouhý vyprávění, ale v průběhu té rekonstrukce tekly neuvěřitelné věci do vody, tak jsme vlastně přiměli, trufnu si říct, město, že investovalo nějaké prostředky do nápravy těch opatření, aby neteklo opravdu úplně to nejhorší, tak trošku se to zlepšilo. A teď je další fáze, kdy sbíráme jaksi síly a munici k dalšímu kolu, kdy bude třeba říct Pelhřimovu, domluvit se s krajským úřadem a městským vším, že ještě nemají hotovo, že mají sice novou čistírnu, ale ta čistírna funguje dohromady s rybníky a že je to třeba dořešit. Jo, jako všichni už zkolaudovali čistírnu, je zaplať pámu, vykašlám se na všechno další, ale to prostě nejde, čili tuhle bilanci, my v té bilanci pokračujeme, no, letos běží další bilanční studie, abychom viděli, co se stalo, když dali do provozu čistírnu, ono se nestalo prakticky nic. Protože ty rybníky mají paměť a to, co se tam, ty čumělárny si troufnu říct, který se tam ukládali, že jo, tak zase se uvolňují ven a je to třeba dořešit. Takže na tom teď jo, dneska se šlo prvně do školy, končili dovolení a teď na tom začneme intenzivně nějak pracovat. Já to jenom trochu vylehčím. Pelhřimov je město českého Guinnessova rekordu. Tak mu pohrožte mu zápisem do Guinnessovy knihy rekordu. A jinak bych jenom podal, že když jsme na Slovensku v 70. letech, když se stavila Liptovská Mara, tak samozřejmě Liptovský Mikuláš jako okresní město vůbec neměl šestičku. Tam se nejdřív postavila přehrada na váhu a teprve potom za nějaký roky se začalo uvažovat, že by se taky mohla čistit vody. Takže děkuji, myslím, že jsme se dověděli řadu zajímavých věcí, smutných. A prosím dalšího přednášejícího, pana magistra Humana, který se zase na to podívá z lidské stránky nás koupavců. Plavců. Takže nikdy je nám monitoring koupacích nádrží. Dobré odpoledne. Jdu takové na kousla. Domluvení je téměř logický problém, protože opravdu nemáme nám lovcům pro nás nějaký dobrý název, takže
jedním z termínů, který jsem taky zmiňoval na nedávné konferenci, byl termín koupáč, který se taky jako občas používá, ale bohužel prostě jedno slovní český název pro ty koupající se lidi není. Já to jenom možná o sobě, protože většina z vás nezná, já tak už jsem skoro 20 let na státním zdravotním ústavu a přišel jsem jako hydrobiolog na oddělení hygieny vody a díky tomu, že v té době se docela začíná právě řešit Finice, tak i přes ně jsem se dostal pak k otázce koupacích vod ze všech možných stran na těch přírodních koupacích vod hlavně. Možná na začátku řeknu dva hlavní důvody, proč vlastně se koupací vody monitorují, ale ani jeden z těch důvodů prostě není zcela naplněn. První z nich je informace pro koupající se lidi, ale jak posledně uvidíme z toho, co tady budu povídat, je, že ty informace malou většinu koupající se lidi nezajímají. A druhá věc, ano, ten monitor by taky mohl získat nějaké podklady pro případná náprava opatření, tam, kde teda jakoby ten stav je špatný, ale jak tady kolegové z původní určitě potvrdí, tak jim tam řada věcí chybí, protože ten monitor je prostě cílený na tu právě pro ty informace pro koupající se a třeba právě tady extra změněný fosfor v přednášce Jindru Drase se už od roku 2011 nesleduje vůbec v rámci toho pravidelného monitoringu koupacích vod a i v tom starším období ten monitoring měl mezery, protože vlastně ty data nebyly sbírané úplně dobře, tak aby se dalo dobře využít pro právě nějaký nápravné opatření a představu o tom, jak ta voda je zatížená živinama. Co je dobrý vědět, netýká se určitě monitoringu, ale dobrý, když uvažujeme o tom, když děláme nějaké věci pro lidi, tak kolika lidí se vlastně dotýká. Protože pitnou vodu pije každý, ale koupe se jenom část lidí. A tak jsme oni zadali agentuře, která dělá jako zdravotní, každoroční zdravotní průzkum na reprezentativní vzorku populace, několik otázek do toho průzkumu. A otázka teda pro ty přírodní koupaliště a obecně přírodní koupací vody byla volena tak, aby nám řekli, jak často se v úplném roce 2014 koupali. Ten byl poměrný ten rok. Víte, že ta bílá plocha, to je to, co se nekoupali ani jednou. Čili na těch přírodních lokalitách aspoň nějak, řekněme, že to využívá zhruba necelá polovina populace, je možné, že to letošek, mám tendenci to zopakovat po týhletím velmi skupací hlediska úspěšní sezóně, jestli to tam bude diametrální hodinu, vidíme. Každopádně tak nějaký jako významnější koupání, řekněme 6x a více, víte, že to je zhruba něco mezi 10-20%. O něco víc lidí chodí do umělých bazénů a docela často už využívají ty domácí bazény, které neustále rostou a víte, že to je zhruba třetina populace, se alespoň někdy koupit v domácím bazénu. Tady tak se otázku, na kterou tady narazila nedomluveně paní doktorka Polášková, je jednak, kolik je u nás koupacích vod a jak se teda vlastně vybírají, když zrovna Olšovec třeba byl vyřazený. Já tak začnu tím, kolik je u nás koupacích vod. Těch je, víte, to je od roku 2004, kdy máme data v informačním systému IS Pivo. A ten první rok teda byl jako rozbíhající, kdy se rozbíhalo a víte, že to je celku stabilní, je okolo 260. Ta barevná změna v roce 2012 a později je dána změnou legislativy, kdy část těch koupacích vod byla jakoby rozčleněna do jiných kategorií, protože do tohle počtu 260 zhruba nám spadají jak ty přírodní nádrže, zatopené lomy, přehradní nádrže, některé ty rekreační rybníky a podobně, tak tam spadají i takové ty betonové venkovní bazény, třeba nedezinfikované bez úpravy. A poslední dobou, to je ten modrý čtvereček, ty modrý údelníčky nahoře, to jsou takzvané přírodní biotopy, koupací biotopy, nebo jak v legislativě je uvedeno, nádrže s přírodním čištěním vody, kde teda jsou zcela umělé systémy, ale které jsou sázené makrofytama a nějakýma různými
mrtvé rostou v nějakým loži, kde probíhá nějaký mikrobiální rozklad a mikrobiální čištění, jsou tam ještě nějaký další jakoby umělý systémy čištění. A je to věc oblíbená poměrně hodně v Německu, v Rakousku a právě už tak zhruba 10 let se to šíří i k nám, kdy vlastně první lokalita, myslím, byla někde v roce 2006, někde na Brněnsku schválená, teď v současných bych je okolo 20 už a opravdu každoročně přibývají nový a nový. Teď co nás před lety přibyl zase nový byl v Radotíně. Takže od toho roku, takže co vidíme, že ty zelený a ty červený, to jsou zhruba počty opravdu přírodních lokalit. Tak, to je paní doktorka Plášková vlastně ukazovala tu mapku koupací vody a tady pro mě tam hlavně proto, aby jsme si udělali ilustraci o tom, jak jsou rozmístěny ty koupací vody po republice. Víte, že to je poměrně nehomogenně rozmístěný, když máme oblasti, kde jich opravdu hodně, takový ten liberecký kraj, kde prostě je hodně rekreačních oblastí a ono samozřejmě tady nepoznáme, jak jsou ty koupací vody velký, protože to právě jeden ten čtvereček může být i jeden právě ten koupací bazén nějaký o velikosti 20x10 metrů, že jo, třeba. Ale tím, že máme oblasti, kde teda opravdu žádný vody nejsou, ale to může být i tím, že tam prostě žádný hodný, relativně velký vody ke koupání nejsou a nic nepřihlásí žádný provozovatel jejich provozování. Jinak na tom možná demonstruju to, co pak už dál nikde nemám, to jsou ta symbolika. Víte, tady prostě je to teda symbolika používaná jenom v České republice a máme teda 5 nějakých stupňů kvality vody od modrý přes zelenou po oranžovou, červenou a černou, nejhorší. Takže je to věc, která integruje vlastně veškeré ty složky té kvality vody do sebe, což samozřejmě se dostává trošku do rozporu s tím, jak to prezentuje Evropská, jak se prezentuje v Evropské unii a ve zprávách Evropské komise, kdy teda je tam z toho vybraná jedna část a já o tom dál asi budu mluvit, když nemám to dobře ustavené na obrázku. Co je důležité, samozřejmě máme řadu vod, které se nesledujou a v podstatě není možné sledovat prostě všechny vody, které lidi skoupou všude, že jo, kde nějaká voda je, nebo skoro všude, a vybraný jsou jenom některý. Já budu za chvíli o tom, jak se ten výběr dělal. Ten výběr vlastně po roce 2000, nebo v roce 2000 byla vlastně vydaná první jakoby, legislativa, zákon o ochraně veřejného zdraví byl novelizován a v něm vlastně byla první legislativa na úrovni nějaký zákonů a vyhlášek, která se týkala koupacích vod. Do té doby samozřejmě ty koupací vody byly nějakým způsobem řešený a sledovaný, ale ta zákonná úprava byla až roku 2000. A v roce 2001 vyšel vodní zákon nový a ten vlastně se určoval, že se mají brát nějaké koupací oblasti a ty koupací oblasti měly být stanoveny na konsenzu teda ministerstva zdravotnictví, ministerstva zemědělství, ministerstva životního prostředí. A ten prvotní výběr teda dělali krajské hygienické stanice podle nějakého zadání ministerstva zdravotnictví, ale který byl poměrně obecný. Mělo to být vody, kde se koupe velký počet lidí, to vycházelo z tehdy platné evropské směrnice, ten údaj, když se to připravovalo na vstup. A za ten velký počet lidí, když se někdo ptá, tak si řekl, že to zhruba 100, kde někdy takovýhle možná neoficiální výklad té směrnice byl. A taky tam šlo jakoby, z ministerstva zdravotnictví taková informace, že by to měly být vody, kde je relativně dobrá kvalita. Ono to nakonec v tom vodním zákoně taky bylo, že v tom paragrafu 34, že jsou to vody pro dobrou kvalitu vody, já možná necituji úplně přesně. Takže ten prvotní výběr vlastně byl na základě těch krajských hygienických stanic a tam samozřejmě v každém kraji sedí různí lidé, takže někteří ty aktivní, třeba v Staromoravském kraji měli těch lokalit asi skoro 30, které vybrali a některé kraje se jich měly výrazně méně, v Olomouckém kraji jsou v současné době třeba jenom 3 lokality a určitě by se jako našli nějaké další kde se nekoupu a kvalita vody se nesleduje. A co se týče, viděli jste, ty počty jsou relativně stabilní, ale ono to tak samozřejmě nějaké dynamice tam dochází, nějaké vody se vyřazují, nějaké vody se zařazují. Tam, kde je provozovatel, tak tam samozřejmě to závisí dost na tom, jestli ten provozovatel se to ujme nebo ne, zvlášť těch menších vod, těch větších vod. Když provozovatel vypadl, tak se toho ta krajská hygiena chopí a ten monitoring bude dělat stále bez provozovatele. V poslední době se stalo několik případů, kdy na sledovaných vodách
přítomný kvůli rybářům, protože samozřejmě to pro ně znamenalo omezení v tom, že tam, kde byla vyhlášena kupací voda, tak vodoprávní úřad nechtěl povolovat úplně libovolné přikrmování a zásahy do vody, takže tam, kde na to měli možnost, tam měli to nějaký pronájmové vlastnictví, tak se došlo k řazení některých vod, nebo naopak k nezařazení některých vod, kdy o to ta místní komunita stála. A v několika případech byly vyřazeny některé nádrže kvůli těžbě probíhající na těch aktivních výzkumnách třeba. Někde o to vyložení ty místní provozovatelé nestojí, tam třeba mají kemp, ale tuší, že je špatná kvalita vody a že naopak by tohle to dělalo špatnou reklamu, protože by tam svítil černý smajlík, takže naopak bojují všemi možnými prostředky, proto aby tam ten monitoring nebyl. Sami hygienici často jakoby nechtějí tu vodu sledovat někde, kde sice voda by byla vyhovující, lidi tam relativně chodí, ale není tam vybaven, není tam jistom záchod, není tam zběr odpadků a tím v podstatě by jakoby, tím zařazením by udělali ještě další propagaci toho místa, někdy by tam chodilo víc a ty problémy by byly ještě větší. Takže to může být jeden z důvodů. To, co jste se ptala, třeba ty jedovnice u Holšovce, tam opravdu došlo k tomu, já pokud si bavuju, takže díky tý špatný kvalitě vidět tam ubylo hodně poubajících se a tím pádem ta hygiena to navrhla na vyřazení na základě malého počtu lidí, který na tohle chodí. I když samozřejmě ty lidi se asi koupou, že jo, ale já jsem v jedovnici byl jednou v červnu a nikdo jsem neviděl, ale zrovna nebo počasí, ale vím, že zrovna kolegyně. Dneska jsme na to nějak přišli, minulý týden, protože jsme dostali jeden hlášený případ zdravotního dopadu z jedovnice. Tam se to nebyla, tata říkala, že já jsem se vykoupal všude, ale v Olšovci teda, tam jsem vysvěl být, jak jsem tam nevlezl. Jo, takže tam to pocitnění, když ta voda opravdu je špatná a tady tam chodí v menší míře, tak to tak je. No je to začarovaný kruh, ale... No, jasně. Tak, teďka ke zdravotním rizikům spojeným s kvalitou vody, s koupáním o psínicích už tady mluvil pan doktor Šuta docela hodně, tak to já je přeskočím, možná pak zmíním jednu drobnost. Ale máme jako další dva okruhy zdravotních rizik z koupání a tím prvním jsou infekční onemocnění, kdy teda přenosně hlavně nějakou fekálně orální cestou, kdy teda se jedná především o nějaké střevní začaloční onemocnění, ale v epidemiologických studiích vyskočil třeba i nějaká horečnatá onemocnění nebo třeba i v souvislosti občas nějaké asetické meningitidy a podobně. A co je teda jakoby problém, který poslední dobou se o tom taky budu mluvit, je problém cekarevé dermatitidy. A nevím, jestli o něm bude mluvit Jindra Duras, tak nemluvil, tak jenom ve stručnosti, o co se jedná. Protože jestli si každý ví, o co se jedná. V podstatě tady člověk, ten koupající se člověk zasáhne do koloběhu parazita, těch motoric srobu trichoblharzia, který tak bude mezi vodním ptákem a vodním plžem. A v tom vodním plži, které je takzvané stádium cerkárií, které se z těch plžů uvolňuje v teplých slunečných dnech, a hledá si toho svého ptáka, aby se do něj zavrtalo, a když se mu připlete do cesty ten koupající se člověk, tak se mu zavrtá do kůže a při opakované expozici už imunitní systém teda toho vetřelce rozpozná a projeví se to v té velmi nepříjemné svědivé vrážce, to přetrvává řádově týden a já teda nemám osobní zkušenost, ale je to velmi nepříjemné, takže tady musím potvrdit to, co říkal pan Trošuta, že se o kožních problémech dozvíme daleko častěji, třeba o té cerkárové dermatitidě si myslím, že mám docela dobrý přehled, protože každý se s tou vodou spojí. Zatímco o středních onemocněních to si spojí málo kdo, ale opravdu těch možností je tam víc, takže opravdu cerkárové dermatitidy nám rostou. A teď jsem dělal co špatně. Tak a v neposlední řadě tak věc, která se týká sinic a která se týká i toho, jak to lidé vnímají kvalitu vody. Málo lidí zajímá to opravdu, jaká je kvalita vody vzhledem k nějakým zdravotním následkům, ale hodně osmí tu estetickou stránku věci, takže a je to výhoda i z hlediska nějaké ochrany lidského zdraví z koupání, protože těm akutním otravám, těm největším, právě zbrání to, že ta voda prostě vypadá tak, většině případů vypadá tak hrozně, že do ní málo kdo vleze a když už do ní vleze, tak nemá třeba
má daleko menší tendenci si v tom potápět hlavu a dýchat do vody. Takže těch akutních otrav opravdu je reportovaných poměrně málo. Vzhledem tomu, kolik máme třeba, máme třeba slínce v České republice. A jestli se tohle literatury prostě neznáme, je znám jako jeden případ, kdy člověk po koupání se slíncemi se musel pravděpodobně na slínce, ale není to, aspoň pokud vím, to nebylo ani na 100% potvrzeno. Tak, a teď co se týče monitoringu, u toho monitoringu už máme nějaké požadavky na infekční, na sledování infekční nemocí, které se sledují prostřednictvím fetálních výkázů dvou. A tam máme velmi striktní požadavky z Evropské unie, což mě nezumí výhoda, protože člověk se nemusí příliš zabývat a se na to prosadí do legislativy, ale někdy je velký problém to naštěvovat na všechny lokality, celý ten systém, a někdy to prostě, ta lokalita třeba není hodnocena dobře, jenom díky tomu, že ten systém úplně není. Je nastaven ze zhora direktivně a nelze se přizpůsobit místním podmínkám. U směs a řas ten monitoring probíhá, tam jinak jsou teda požadavky z EU velmi obecné, čili tam včera máme vlastní monitoring, který teda je modifikovaný systémem Světové zdravotnické organizace a sledujeme průhlednost, či měření bílou deskou, jak hluboko je ještě bílá deska vidět, sledujeme vizuální vodní květy. To se děje na všech lokalitách minimálně jedenkrát měsíčně a tam, kde teda je nějaký problém s slíncemi, tak se to jde našlo do četnosti jedenkrát týdně. A tam, kde právě je problém s slíncemi, ví se o tom, tak se sleduje ještě chlorofil A a slínce mikroskopicky. A taky v četnosti buď to jedenkrát za 14 dní, anebo jedenkrát týdně tam, kde už teda jakoby jsou slínce na zestupu. Co se týče zrkadlové dermatitidy, tak ta se nesleduje systematicky vůbec. A sleduje se až tam, kde prostě vzniknou problémy. Možná výjimka, já nevím, jestli nám bylo, možná byl nějaký jakoby preventivní monitoring letos třeba nebo loni, ale jinak to opravdu vždycky až následně se zjišťuje, jak moc ta lokalita je zamořená, případně dochází nějakým napravným opatřením, ale ze strany EU nejsou požadavky vůbec žádné, jenom obecné, že prostě tam jsou nějaká jiná rizika, kdy se hodnou řešit. A to monitoring se děje prostřednictvím především toho, že se vedou ty plži a nechají se v nich v laboratoři uvolnit cekárie a sledují se tam, jsou to ty správní druhy. A co se týče výsledků rychle, jenom co se týče fekálních indikátorů a toho potenciálu k šíření nějakých infekčních onemocnění, tak nebo jsme relativně dobře, ale ono už to se, tady se může odrazit to, že vlastně už tím prvotním výběrem byly eliminovány ty lokality, které jsou problémy. Jo, víte, že vlastně ta červená linka představuje ty lokality hodnocení špatně, což těch zhruba, to jsou jenom ty reportovány do EU, kterých je současně byl asi 150, víte, že to se týká zhruba 2-3%, čili těch lokalit zhruba je asi 5, jo, který jsou špatně hodnocení. Na všechny nějakým způsobem vychází. Jo, to zlepšování stavu si myslím, že je jakoby, řekněme, důsledkem nějakého vychytávání, třeba důsledku včetnosti monitorování, protože tam, kde chyběly data, tak samozřejmě ta lokalita nebyla hodnocená dobře. To, co jsem říkal, že teda dochází k selekci, nebo došlo k selekci vod znečištěných, tak to se týká především řek, protože ty řeky, i třeba ty relativně čistý, třeba jezera, kde se koupí docela dost lidí, tak v podstatě jsou zahrnutý ještě tý poslední přijatelné kvality vody, už všechny prostě by nám spadly v té kategorii nepřijatelné, tak to tam v podstatě nejsou ani preventivně zařazovaný. Čili když třeba původně Berounka nad Prahou byla v návrhu, že se zařadí před těmi 15 lety do mezi koupací oblasti, tak nakonec díky kvalitě vody prostě jí to nezařadili. V tom samém lidí chodbou docela nejde. Co se týče slinic a fytoplanktonu, jsem říkal, hlavní teda ty laboratorní výsledky se týkají chlorofilu a slinic mikroskopicky stanovaných, tak tady jsem udělal nějakou kategorizaci s tím, že abyste viděli ty, které opravdu vychází počet lokalit špatně, to jsou ty tři nejhorší kategorie, jsou vždycky na tom grafu dole. Takže na tom grafu dole je počet lokalit v jednotlivých letech, které měly sezónní maximum nad 50 mikrogramů, to jsou ty žlutý, a ty červené jsou jako nad 100 a červené jsou nad 200. A v tom pravém soudci jsou to zase slinice nad 20 000, máme jako první limit, 100 000 je druhý limit, a 250 máme ještě třetí limit. A víte, co týká ten problém zhruba 60, 80 až 100 lokalit v jednotlivých letech. A my teda máme problémy se slinicemi, když co se týče těch opravdu hodně špatných, to žlutá a červená, tak víte, že to jsou nějaký 30, 40 lokalit, kde opravdu ten problém z těch sledovaných samozřejmě
musím říct, že těch oslovaných nemám představu. A tady jenom ukážu, to jsou v podstatě veškeré epidemie, které známe z posledními spoupacích vod, se týkají opravdu jenom cerebrální dermatitidy. A od roku 2007, víte, že to pak byla v průměru jedna epidemie ročně, ale to už jich máme prokázané 3 a další, testovací, protože tam sice nám to hlásili, ale nemám tomu žádné podrobnosti, takže tento byl názor jednoho doktora, tak nevím, jestli tam získali ještě nějaké další data. A přijde máme hlášené případy z vaší lokality, takže je to věc, která je na zestupu a určitě je hodná nějakého systematického řešení. Zajímavé je taky to, jak se děje ten monitoring. Ten monitoring se zpravidla děje tak, že když ten odběrový týden, což pak, když je to musím zhodně, tak opravdu se dělá každý týden, takže v pondělí, případně v úterý se jde na lokalitu, odebere se tam vzorek, standardním způsobem ten se tam bere z prosince z horizontu 0 až 30 někde na tom koupacím místě a až do čtvrtka se ta laboratoř má čas na toto zpracovat. A ve čtvrtek dopoledne musí dát výsledky do informačního systému, ve čtvrtek odpoledne pracovník krajské hygienické stanice ty výsledky zkontroluje, podívá se a nějakým způsobem doplní hodnocení právě jedno z těch 5 smajlíků. A ve čtvrtek odpoledne a v pátek se ty výsledky prezentují, aby byly na víkend ty aktuální data z pondělka. Jo, což samozřejmě ono pro většinu případů to je, se ta situace není tak rychle, ale upřímně prostě v případech, kdy tam už vznikne vodní květ, nebo kdy tam prostě dojde k tomu, že se vodní květ nakumuluje třeba z horizontu 0 až 4, najednou do toho horní vrstvy, tak prostě ten týdenní monitoring je naprosto nedostatečná věc, ale v současné době prostě není možný jezdit na laboratorně tam každý den odebírat. Tak, jsem se skočil omlem. Tak a poslední věc, to jsem zmínil na začátku, že se koupající se příliš o kvalitu vody nezajímají. Tak informovanost lidí se děje přes internetové stránky nejčastěji, že jo, přes koupací vody CZ, případně přes stránky krajských hygienických stanic, případně přes jiné portály. A u každé z těch větších koupacích vod, to jsou ty, které se reportují do Evropské komise, někde teda zhruba 150, musí ještě informační tabule, na které však nemusí být aktuální data. Tak ty tam musí být jenom v tom případě, že to hodnocení je špatné, je tam jeden ten zákaz koupání. Mimochodem, to snad musím říct, jak reagovat ten zákaz koupání, samozřejmě není míněn tak, že je to zákaz vymahatelný, že by nějaký úředník šel koupajícího se člověka tahat, že tam je zakázáno se koupat. To prostě je zase, možná se to vlečit než legislativě už dlouho, ale zase je to nedoporučení koupání, že? Čili je to informace pro veřejnost, ať si naloží každý, jak chce. Takže co se týče návštěvnosti třeba těch toho centrálního portálu, tak víte, že ty lidi tam chodí v četnosti nějakých tisíc až několik tisíc za den, závislosti toho na počasí. Co se týče informačních tabulí, tak upřímně řečeno to lidi příliš nezajímá. Když jsme si dělali nějaký průzkum mezi lidmi na pláži, tak skoro nikdo nikdy neví, kde ta tabule je. A tento pán, když si to čte, tak to je opravdu realita, které bychom si měli hýčkat, protože to byl jediný člověk, nebo jsem tam během těch několika dnů, to jsem na Bleváku se koupal, jak teda služebně, tak soukromně viděl něco číst na té tabuli, jo? Takže a řada lidí, kteří leželi na té pláži, tak vůbec nevěděli, že ta tabule tam je. To je to trochu mý bohužel, mý součínkem. A tady se jenom shrnul nějaký problém, problematický věci z této oblasti monitorování koupacích vod, ale víceméně jsem všechny už tady nějak zmínil, tak já asi nebudu nějak znovu číst a nechám to případně nějakou diskuzi. Tak jo, že děkuji za pozornost. Děkuji panu magistru Pumanovi, z mého hlediska by nebylo úplně špatné, kdyby byl zákon, který se nařizuje přímo kontrola těch nádrží, kde se lidé koupou, protože je to takový trošku elitismus. Ale já tady jenom dělám moderátora, takže nemám do toho, co povídat mají diváci. Zatím asi jeden, dva rychlé dotazy, protože bychom nevyčerpali celý program. Máte někdo akutní dotaz? Pan doktor Bendl?
stručně, nakolik přijdou ty analýzy, nebo se mi plány ty analýzy, když se s tím tak šetří zbytečně, tak a potom ty smajlky, ono to není dráží, většina lidí je přece vzdělaná, chodí do školy, neví 9 let a umí chemii a leco. A když to na ně kouká jenom smajlí, tak si připadají do té produkce. Není možný kromě smajlíka tam dát skutečně ty hodnoty, protože pak je to důvěryhodný a zájmohodné. Tak to první, ta analýza samozřejmě závisí na to, ta celá analýza závisí na tom, jak ta lokalita je znečištěná. Pokud je ta lokalita dobrá, a v podstatě se sleduje jenom mikrobiologii, je defekální indikátory 4x sezónu plus jako ten nejjednodušší vizuální monitoring, tak to jde na, řekněme, 2-3 tisíce třeba ta lokalita, ten roční monitoring. Návrat na analýzy, tam samozřejmě další věc je cesta na lokalitu. Jo, takže to se může závisí na tom, jak to přijede. Když to byla lokalita, kde budou sinice a přivede nám tam teda týdenní monitoring chlorofilu a sinic, tak se to může vyšplat třeba ke 20 tisíců ty laboratorní analýzy na lokalitu. Takže tak. A co se týče toho, já jsem určitě za to, aby se ty data zveřejňovaly. Dokonce, já tady jsem nezmínil geoportál na ceny, kde teda ty data bývaly dostupná, já nevím, jestli jsou tady dostupná, no tam se už docela špatně probojovává. A těch opacích vodách CZ teda dostupná nejsou. Bylo by to hodné, i když úplně nesouhlasím s tím, že sice všichni chodí do školy, ale myslím si, že naprosto většinu lidí, který do toho jdou, jsou ta čísla nesrozumitelná. Čili naopak ta trošku nesmyslím jistý, jestli i těch pět kategorií není moc pro většinu z nich, ale byl bych taky osobně za to, aby samozřejmě si člověk mohl vybrat, do jaké úrovně bude. Já už budu muset omezit diskuzi, protože jsme pozvali lidi, kteří skutečně mají hodně co říct. Ale chtěla bych poprosit, abyste dodrželi limity, protože by bylo trapné, kdybychom někoho museli poslat domů, že se nedostal ke slovu. Takže prosím další přednášející, aby přibližně dodrželi svých 15 minut, aby se dostalo na všechny, aby se dostalo potom a dotazy raději necháme až na konec. Musím být přísná, nedá se nic dělat. Takže prosím pana doktora Potužáka, který nám něco poví o těch rybníkářích, pokud možno krátce a výstižně, těšíme se na to a těšíme se i na všechny další. Já se pokusím to udělat stručně, nevím, jestli to teda půjde, ale snad jo. Takže já děkuju moc za poznání. Já bych možná trošku plynule navázal na kolegu Durase, který vlastně ukázal takové obecné vlastně věci ohledně fosforu, hospodaření v krajině a tak dále. A tu přednášku bych se pokusil zacílit na rybníky, na rybniční soustavy, kterých máme u nás v republice spoustu, a ukázat vám hlavně takové jako funkce rybníku, protože většina z nás, nebo neříkám vás, ale takový ty široký veřejnosti, vnímá rybníky hlavně jako prostředky pro chov ryb. Jo, na ty rybáře samozřejmě nejvíc vidět, tu pupu hnoje na hrázi vidí každý, ale vlastně není to tak jednoznačný, ne vždy za stav našich rybníků mohou rybáři. Pokusil bych se vám ukázat několik případů, kdy to tak opravdu je, kdy to tak není, kdy za to může někdo jiný, a samozřejmě trošku vnést světlo do toho, co ty rybníky vlastně pro nás znamenají, co nám mohou poskytovat za služby, za funkce a jak bychom se vlastně k ním taky měli chovat. Tak a teďka. Takže když se podíváte na mapu, je to Třeboňska, vidíte ohromnou soustavu rybníků, různých vodotečí, a v poslední době vlastně mi se docela zalíbilo takové přirovnávat vlastně rybníky a rybniční soustavy k lymfatickému systému naší krajiny. Protože do těch rybníků vlastně přitéká voda v určité kvalitě a ten rybník, pokud dobře funguje, tak je schopný vlastně tu kvalitu vody zlepšovat. Ale pokud samozřejmě ten rybník je špatně rybářsky obhospodařovaný, je systematicky přetěžovaný, tak naopak může vlastně působit jako významný zdroj pro navazující povodí.
Ty rybníky vlastně tady máme po staletí. První rybníky u nás byly budované v 10. a 11. století a vlastně dlouhodobě se vyvíjely, zapojovaly se do složitých vazeb v krajině a staly se takovou organickou součástí krajiny. Takže dneska vlastně, když procházíme třeba Třeboňskem, tak si myslíme, že ty rybníky jsou tam odjakživa a jsou to vlastně taková naše mělká jezera. Ale vlastně v té krajině původně nebyly. V místech, vlastně, kde jsou současné rybníky, tak byly mokřady a ty rybníky, pokud vlastně nejsou nějak systematicky obhospodařovány nebo nejsou nějakým způsobem nyní věnovaná péče, tak velice snadno vlastně přejdou do toho původního celu, což je vlastně v tomhle případě ten mokřad, nebo můžeme říct klidně smíšený les, jako to finální stádium. Takže vlastně ty rybníky tady máme po staletí díky tomu, že se o ně někdo staral. Byli to vlastně rybáři, rybníkáři a tady vlastně ten graf ilustruje, jak se vlastně měnila produkce ryb v rybnících od vlastně poloviny 19. století do současnosti a vidíte, že vlastně prakticky do začátku 20. století ty rybníky byly poměrně málo uživný. To hospodaření tam bylo spíš takovýto extenzivní, takže do rybníků se hlavně ryby nasazovaly. Žádným způsobem se nezvyšovala produkční schopnost toho rybníka, ryby nebyly přikrmovány, rybníky se nehnojily. A takový ten zlom, výrazný zlom vlastně nastal přibližně ve 30. letech minulého století, kdy se začaly aplikovat vlastně první způsoby pro takovéto umělé navyšování produkční schopnosti rybníků. Ryby se začaly krmit, začalo se aplikovat organické hnojení, vápnění a ta produkce, vlastně ten rybník na to reagoval strmým nárůstem produkce ryb. Vlastně v tomto období se začal významnějším způsobem uplatňovat vliv rybářského hospodaření na kvalitu rybníků. A rybníky vlastně přibližně od těch 60. 70. let minulého století se začaly postupně eutrofizovat. Nebylo to samozřejmě jenom díky rybářům rybářského hospodaření, ale celkově vlastně hospodařením v krajině. Docházelo k intenzifikaci zemědělské produkce, znečišťování komunálními odpadními vodami a to všechno vlastně vyústilo v to, že rybníky vlastně v současné době můžeme označit nebo většinou rybníků za eutrofní a hypertrofní systémy. Jsou to systémy, které jsou nabité živinami a vlastně ta efektivita celkového fungování je velice nízká, což vlastně demonstruje tady ten graf, který ukazuje vlastně tu efektivitu přenosu těch živin v těch rybníce do té finální rybí produkce. Takže zde vidíte, že někde v těch 60. 70. letech to bylo na nejvyšší míře efektivity a v současné době se potýkáme s velice nízkou efektivitou, která vlastně musí být, aby ty rybáři mohli ty ryby produkovat, aby nějakým způsobem mohli vlastně dosahovat těch 450 kg z hektaru, tak musí vlastně stimulovat ty ryby nějakým vlastně krmením, přikrmováním, protože to je přirozené potravy, kterou ten kapr vlastně dokáže efektivně využívat v rybnících v současné době moc není. No, aby jsme dokázali nějakým způsobem vůbec ohodnotit, jaký je vlastně vliv toho rybářského hospodaření na ty rybníky, jestli za ten současný špatný stav mohou opravdu rybáři, nebo je příčina někde v povodí, myslím tím komunální odpadní vody, nebo jestli je tam vlastně hlavní zdroj zemědělství, musíme prostě nejefektivnějším způsobem jsou živinové bilance. To znamená, že se pokusíme postihnout veškeré vstupy živin, to znamená, co nám přitéká z přítoků, vstupy z rybářského hospodaření a vlastně k tomu přidáme to, co z toho rybníka vytéká. Takže vlastně získáme informaci o tom, jak rybník funguje z pohledu živin, retence živin. Vlastně už tady několikrát zaznělo, že za všechno ve smyslu eutrofizace může hlavně fosfor. Ty rybníky mají v sobě díky procesům, které v nich probíhají, díky sedimentaci materiálu, mají přirozeně danou efektivitu, velikou efektivitu v zachycování fosforu. Tady je jeden z grafů, který uvidíte, kde je ukázán vztah mezi teoretickou dobou zdržení v rybníce, to znamená rychlostí obměny vody v rybníce, a procentickou retencí fosforu. A kouzelné na tom je to, že i ty velice průtočné rybníky, budeme se bavit třeba o průtočných rybnicích typu Rožumberk, kterým protéká řeka Lužnice,
tak dokáží i při relativně krátké teoretické době zdržení, bavíme se o několika desítkách dní, zadržet poměrně velké množství fosforu. Tohle je modelová situace, takzvaná potenciální retence. Když je všechno tak, jak by to mělo fungovat, ten rybník by měl takhle zadržovat. A pak samozřejmě ta křivka postupně nemá tak ostrý nárůst, takže ta efektivita vlastně s postupnou větší teoretickou dobou zdržení už není tak vysoká. Tak na tu retenci fosforu, tu potenciální ovlivňuje řada faktorů a právě jedním z nich je ono zmiňované rybářské hospodaření. Teď si na třech příkladech ukážeme, na třech rybnících, vlastně na čtyřech rybnících, ukážeme, jak to doopravdy s tím vlivem rybářského hospodaření může být. Jenom upozorním, že vlastně tyto data jsou z poměrně systematického, dosti komplikovaného a samozřejmě finančně náročného monitoringu významných rybníků v Jihočeském kraji, protože v současné době tím živinovým bilancím se moc lidí nevěnuje, protože jednak je to personálně hodně náročný a vyžaduje to nemalé finanční prostředky, takže bohužel o tom, jak ten rybník opravdu funguje z pohledu živin, moc informací nemáme. Tak. Největší vlastně rybník v České republice, ve střední Evropě řekl bych možná na světě, rybník Rožumberk, ležící nedaleko Třeboně. Tento rybník byl už v minulosti podezříván z toho, že víc fosforu z něho odtéká, než přitéká, což samozřejmě nám připadalo trošku divný, ale řekli jsme si, tak pojďme se na něj podívat. Říkám, bylo to velmi složité, náročné, ale pustili jsme se do toho. A tady máte ukázku grafu, jak to vypadá doopravdy s tou retencí živin. Modré sloupečky, to je retence, kterou my jsme zjistili, a když se podíváte, tak ona je záporná, což znamená, že vlastně ten rybník opravdu víc fosforu pouští, než do něj přitéká. Ty červené sloupečky znamenají, to je ta retence, která je vypočítaná na základě vlastně té křivky, které jste viděli. Takže tento rybník by v reálu měl zadržet, tady když se podíváme, ještě se vrátím, 8 tun fosforu. Na základě toho vlastně, na základě té obměny vody, sedimentace a tak dále, ale on naopak zhruba 2 tuny pustil. Když si to vlastně dáme dohromady, tak ten rybník vlastně navíc uvolnil 10 tun fosforu, což je obrovské množství. A když si vlastně představíme, že rybník Rožumberk teče do Lužnice a následně do Vltavy a tak dále až do Orlíka, tak to je dost značný vstup vlastně živin do této významné, vlastně největší naší nádrže. A když se podíváte, že ten monitoring probíhal nějakou dobu, že samozřejmě, protože je to daný hlavně tím způsobem hospodaření a nedá se vycházet jenom z jedné sezóny, tak vidíte, že ten rybník opravdu systematicky vykazoval tu zápornou retenci, takže ten fosfor uvolňoval. Tady se vlastně jenom podíváme na informaci, jak to vypadá se vstupama, takže tady vlastně, co přichází z povodí, tak tvoří vlastně fosfor přicházející z povodí dominantní podíl a to rybářské hospodaření se v tomto případě prakticky neuplatňuje nebo má úplně minimální význam. Jednak rybník Rožumberk má obrovské povodí, ale druhá věc je ta, že nedaleko Třeboně bylo historicky velkovýkrmná prasa gigant, která významným způsobem znečišťovala vlastně rybník Rožumberk. Léta tam tekly vlastně nečištěné odpadní vody přímo vlastně z této provozovny. Tvrdilo se, že to je vlastně hnojení rybníka a tak dále. Přitom naopak rybáři nebyli dvakrát šťastní, protože samozřejmě ten nekontrolovatelný vstup živiny dělal problémy jak s kyslíkem, tak samozřejmě s následnýma uhynama, volný amoniak a tak dále. Takže se podařilo, jednak ten provoz byl zavřen v roce 2011 a jednak byla vybudována poměrně sofistikovaná. Byla vybudována nová čistírna odpadních vod, která má vlastně i srážení fosforu, takže teďka poměrně dobře vlastně čistí odpadní vody, které prochází technologií. Jiná věc samozřejmě odlehčení, o kterém mluvil kolega. Ale je zde vidět jedna významná věc, že ten rybník má tu paměť.
tu starou ekologickou zátěž, která se nachází hlavně vlastně v té části, do které ustily ty odpadní vody, ukázaly to i analýzy sedimentu, takže ten rybník bude poměrně dlouho vlastně dotovat tu řeku Lužnici, a pokud by se neudělalo nějaké razantní opatření, které by stálo obrovské finanční prostředky, myslím tím hlavně na odbahnění a tak dále, tak prostě ta kvalita vody se rozhodně v tom rybníce nezlepší. Druhým příkladem je rybník Buzický, ležící nedaleko Blatné, a to je vlastně opačný případ. Ten rybník naopak velice efektivně fosfor chytá. Musíme si uvědomit, je to hypertrofní rybník, bývalý stabilizační rybník, který vlastně pouštěl, do kterého byly pouštěny odpadní vody z Blatné, které nebyly přečištěné na čistírně. Ale i přesto v současné době tam čistírna je, ale velice špatně fungující odlehčení, které není dostatečně dobře vyřešené, odlehčuje i za vlastně bezdešních stavů. A ten rybník nám v tomhle případě velice dobře pomáhá. Vlastně z povodí vidíte vstup 9, skoro 10 tun a 80% vlastně veškerých vstupů povodí je z této čistírny, takže v zásadě se pohybujeme někde kolem 8 tun, které vlastně do tohoto rybníka za 2 roky, protože vycházíme vlastně takzvaného dvouhorkového systému, kdy rybník vlastně obhospodařovaný na 2 horka, se do toho rybníka dává. Rybáři opět zde moc nepouštějí do tohoto rybníka a můžeme se domnívat, nebo domníváme se, že to rybářské hospodaření je zde nastaveno, nebo ta intenzita právě vlastně ve vztahu k tomu, co přitéká z povodí, nebo množství živin, které přitéká z povodí. Rybáři tady mají nastavený trošku jako specifický typ hospodaření. Nasazuje se sem těžší kapr, který vlastně efektivně mineralizuje sediment, protože rozlívá dno, což může nějakým způsobem, ten se vlastně mineralizuje a tak dále, což může vlastně přispívat k tomu, že ten sediment pracuje a ten rybník vlastně může vykazovat takto vysokou retenzi. No, aby na tom rybáři nebyli tak dobře, jo, ještě bych se chtěl zmínit, to je taková dobrá věc, vsuvka malinko. My jsme od roku 2014 vlastně pustili se do bilančního monitoringu nejen živin, ale velice moderních takzvaných xenobiotik, což je vlastně široké spektrum látek, počínaje farmaka, mošusové látky, což jsou vlastně látky, které se používají do takových těch různých deodorantů, vlastně takové ty voňavé esence a tak dále. A první výsledky ukazují, že rybníky obecně, nebo tento rybník, dokáže velice efektivně, když to takhle nazvu, jsou to první výsledky, některé látky zachycovat. Máme tady třeba příklad. Vidíme tady vlastně na konci tonalit, galaxolit, což jsou právě ty mošusové látky, které jsou používány samozřejmě pro ty účely v parfumérství a tak dále, ale je zde určité riziko potenciální karcinogenity, takže to úplně jakoby fajné věci nejsou. Máme tady známý třeba paracetamol, diklofenak, což vlastně jsou látky, které ten rybník velice dobře zachytává, s účinností 70%. Kdybyste to chtěli získat na čistírně nebo udělat technologii, která by dokázala to odstraňovat, tak se dostáváme na obrovské finanční prostředky. Ale jsou naopak látky, které jsou přírodního charakteru, jako je třeba kofein, s kterým si ten rybník úplně dobře poradit nemá, neumí. A naopak karbamazepin, tak to úplně bez ten rybník se s tím žádným způsobem nedokáže vypořádat. Což se potvrdilo i na čistírně, že? Nebo jsou zprávy studie na to, že zrovna tady ta látka prochází vlastně tělem, nějakým způsobem se tam trošku rozloží nebo zafunguje a vyjde vlastně ven a prakticky nezměněná, nebo naopak se zase z některých metabolitů dokáže naspátek znova sestavit, když to takhle nazvu, tak projde vlastně tím systémem bez jakéhokoliv, bez jakékoliv změny. Tak, a teď se dostaneme k tomu. Dobrý, tak v rychlosti, jenom. Takže tady jsou rybníky, které vlastně, kde rybářské hospodaření má velký význam na vlastně fungování toho rybníka. Retence živin prakticky žádná, rybník dechtář. Významný podíl má právě rybářské hospodaření. Rybníky jsou významným způsobem přehnojované. Vlastně neodpovídá vstup z rybářského hospodaření tomu, co by ten rybník měl umět nebo co do něj přitéká z povodí, takže tam vlastně vidíme ten problém hlavně v tom rybářském hospodaření. Tak,
A jenom v rychlosti dusík necháme stranou, o něm už jsme hodně slyšeli a nebo něco a teďka tak, eroze. Já bych jenom chtěl říct, že do těch rybníků samozřejmě přitékají živiny, ale dostává se do nich obrovské množství erozního materiálu. A ten nějakým způsobem, že ho stéká z polí, splavuje se živinami poměrně bohatá ornice a všechno to končí nenávratně někde v nádržích nebo v rybnících. A teď je otázka, tady vlastně modelový příklad, jak to v praxi vypadá, že rybníky vlastně